Helena Jiranová má za sebou rozběh na 60 překážek, tak jak se bude hodnotit? No, jsem zklamaná, ten čas je prostě něco, asi bych potřebovala běžet ještě jednou, abych jako si to vyskutila. No, tohle bylo prostě na prd, no, je to jako, měla jsem tady prostě běžet minimálně season best a chtěla jsem se o to pokusit a nevyšlo to. Čím byl ten běh špatný, nepovedený? Já vůbec nevím, no, já jsem čekala, že ta Američanka vedle mě vyběhne rychle, že se jí zkusím trošku chytit a popravdě vůbec jako nevím, jestli jsem tam udělala někde nějakou chybu, to bylo takový rychlý, no. Každopádně zakončit sezónu na halovém mistrovství světa, to se určitě počítá. Tak směřovala jsem sem celý rok a chtěla jsem ukázat, že sem patřím a to se nepovedlo úplně, takže motivace na léto ukázat, že na to mám. Vy jste nejprve vlastně ukončila sezonu na Instagramu vzhledem k tomu, že jste byla pod čarou. Nakonec jste se přece jen sem dostala, tak jak složité bylo skoncentrovat se ještě na jeden vrchol? No, byla to taková horská dráha, emoce nahoru, dolů, ale těch posledních dnech jsem fakt se soustředila na to, abych tady ukázala to nejlepší a myslím si, že na to je, bohužel jsem to neukázala. Směrem do léta, jaké tam budou cíle? Bude to hlavně předvést dobrý výkon na mistrovství Evropy nebo třeba olympiáda? Tak určitě už bych se chtěla dostat pod 13 a to znamená minimálně mistrovství Evropy a olympiáda, tam to prostě směřuje, každý sportovec tam směřuje, takže tam směřuji i já. Děkuju moc. Díky.